Chceš bydlet za ceny severu, ale brát německý plat? Ten, kdo si pokládá tuhle otázku, tak často dospěje k bydlení v Chlumci. A právě proto se tady dneska jdu podívat na prohlídku bytu. A konkrétně na 1+1 v támhletom domě za mnou. Tak mám po prohlídce. Vevnitř jsem vám to nenatáčel, protože tam majitelé, který byt prodávají, ještě bydlej, tak jsem jim nechtěl natáčet jejich věci. Ale jinak teda byt je moc pěkný, je vlastně po rekonstrukci. Jsou tam nový okna, který si oni dělali sami, protože zbytek baráku se zatím dohaduje, jestli je chce zaplatit nebo nechce. Takže vlastně exkluzivní byt v domě. Dům má štítek energetické náročnosti B a celkově i ta lokalita se mi moc líbí, takže jsem rovnou řekl, že mám zájem. Ještě tam dneska byla nějaká paní na prohlídce, tak uvidíme, co řekne ona. A proč zrovna Chlumec? Hlavně díky své dopravní dostupnosti. Je to totiž 10 minut do Teplic, půl hodiny do Drážďan a hodinu, nebo ani ne hodinu do Prahy. Nájemci odsud teda často někam dojíždí za lepší prací, tím pádem jsou i z lepší třídy než například v nedalekém Ústí nad Labem. A v poslední řadě je tu krásná příroda a klid. Nejsou tu totiž žádný velký sídliště, ale malý bytovky a rodinný domy. A hlavně je to kousek do Krušných hor. Tak co na to říkáš?